No a teď už osekám větve, aby to bylo kratší, protože hned na úvod uvidíte předtančení třídy 4. A gymnázia Josefa Jungmana Litoměřice. Thank you.
člověk se ani nevím, ale to je něco přivezdy, víš? Jsou blahodárné a věčné, výroky mléčné, to je marné, jsou blahodárné a věčné. Zapomněla vážení na jahody mražený, na jahody mražený, v igelitu balený. Thank you.
Tak teda musím říct, že už jsem viděl hodně maturáků, ale takhle vyťukaný přetančení, to jsem ještě neviděl. Opravdu, měli to vychytaný úplně na jedna. Jestli jim jde učení choreografie tak dobře jako ve škole, tak o jejich maturitu absolutně nemám žádný starosti.